se možná strachy krčíš. Za skříní být může nebezpečí. Ze tmy se semlinou zvláštní zvuky. Tupy straší holky, děsí kluky. Pro agenta je tu práce, záchranná operace. Už ho volej, máš ho v kapse. Všechno zvládne, to se ví. Nebezpečné předměty doma. A neb, v čištění a uklízení bezpečnost se vždycky cení. Ahoj, tak jsem zase tady. Nejdřív mám pro vás jednu otázku. Kdo pak u vás doma uklízí? Maminka, tatínek? A co vy? Že to přenecháte dospělým? No, já si tedy myslím, že pomáhat s uklízením by se mělo. Zvlášť, když si za ten nepořádek můžete sami. Ale věřte nebo ne, i uklízení má svoje nástrahy, na které si musíte dát pozor. Však uvidíte. Ach jo, proč mi zrovna my dostali za úkol nakreslit tu Afriku? Je tak obrovská. Hele, radši maluj. Jedničku z vlastivědy momentálně potřebujeme oba. Tak jo. Hele, podej mi prosím modrou, já ještě dokreslím moře. Mate si, dávej pozor. Tak to je průšvih. Mamka včera vytírala. Ty jsi jak jsem v porcelánu. Jíra, tak teď jsme to akorát tak víc rozmazali. Mamka bude naštvaná, strašně nerada uklízí. Ale co zmůže, viď? Počkej, tak to snad nějak uklidíme sami, ne? No ale jak se to dělá? To se mi snad zdá. Vy tu nemáte žádný čistící prostředek. Tak já teda pro něco... Jejda. Tak já teda pro něco dojdu. Jo, přines mop. Musíme uklidit všude. Tak to je všechno, co jsem našel. Aha, to jsou úplně jiné věci, než co používáme u nás doma. No, teda já znám jenom saponát na nádobí. Tak to teda fakt odborník nejsi. No, furt víc než ty, Mates. Fuj, to páchne. Vyčistí i ucpaný odpad. Zkus tohle. Připomíná mi to čistidlo na WC. To vypadá slibně. Asi by to chtělo něco silnějšího. Zkus tohle, voní to jako pomerančová limonáda. Tak jo, nejdřív to nalij na ten hadr. A potom to s ním vytřeme. Nezdá se ti, že to nějak čoudí? Tak to určitě funguje. No, funguje to ale nějak hodně. Zkusíme do toho nalejt ještě něco, třeba to čoudit přestane. Jen to ne, hlavně už do toho nic nelej. Musíme zavolat agenta, rychle. Agente, slyšíš? Vidíte, jak může být úklid pokojíku nebezpečný? Zejména, když se do toho vloží Mates. Tak honem do akce. Honem na chodbu, ať to nedýcháte. Honem. Tak povídejte, co se vám tu přihodilo? Agente, nic zvlášť, dědic jenom jsem uklízel. No tak to vidím. Mates rozlil barvu všude po pokojíčku. No a my jsme se ji snažili vyčistit, jenže jsme nevěděli jak. A nalili jsme do toho skoro všechno, co jsem našel v kumbále. To jste si tedy pomohli, co? To, co se stalo, byla chemická reakce. Asi jste smíchali látky, které spolu takto reagují. To první nejspíš byl přípravek na nádobí. A to druhý nebylo popsaný. Já vím, co chceš říct, agente. Že to vyřeším tak, že už prostě nikdy nebudu uklízet. Proto
protože když je to uklízení tak nebezpečný, tak se mu radši vyhnu. Lepší žít s pavoukama, než se otrávit. Já bych s pavoukama žít nechtěla, Matesi. A co víc, ve špíně se drží nejrůznější nemoci. Třeba žloutenka. Cože? Ale já ještě nejsem očkovaný, nejsem imunní. Klid, Matesi. Podle mě stačí, když se zbavíme všech těch nebezpečných prostředků. Já bych je vylila někam ven. Ale tím ohrozíš nejen sebe, ale i přírodu. A co je dát třeba do sklepa a už nikdy je nevyndat? Ale to není řešení. Čistící prostředky jsou doma potřeba. Jak jinak se zbavíš plísně, co máš pod postelí? Cože? Plísně pod mojí postelí? Už vím. A co si domů na úklid pozvat takový ty chemiky v těch skafandrech a helmách? Viděl jsem to ve filmu. A nebo si ty protichemický skafandry pořídíme sami. No dobře, už jste blízko. Takže se musíme stát chemikama, je to jasný. Učit se chemii je vždy dobrý nápad, ale bezpečně uklidit byste měli umět i bez toho, nemyslíte? Je pravda, že mamka není chemik, je to učitelka a žádný skafandr na uklízení nepotřebuje. Ale vždycky má rukavice. Správně. Práce s čistícími prostředky má svá pravidla. A když se naučíte, máte z větší části vyhráno. A jaká to jsou? Tak za prvé, nesahám na nic, co neznám. Na každé láhvi by měla být etiketa, kde je napsáno, k čemu je přípravek určený a jak se používá. Tak tenhle se používá na piráty. Je na něm lepka se skříženýma hnátama. Kdepak to je označení, že je v lahvi jed. Takže když někde uvidím takovýhle obrázek, tak na to nesám a je to v pohodě? Obrázků na lahvích může být daleko víc. Tohle je jed. Tahle značka znamená, že je látka dráždivá. Tato látka je hořlavá. A tahle je nebezpečná zdraví. Je, ono nám to mohlo stříknout třeba do oka. No, pokud už se něco podobného stane, první pomoc je okamžitě kůži nebo oko oplachovat proudem vody a volat lékaře. Ale proč to teda naši mají doma tak, abych to našel? To nechápu. Tohle, Matesi, je velká chyba. A musíš na to rodiče upozornit, říct jim to. Tak to udělám, agente, moc rád. Čistící prostředky mají být vždy tam, kde se k ním děti jen tak nedostanou. A zvlášť ne ty malé, které si nápis na etiketě nepřečtou. Často se řídí jen podle vůně. Tahle voní jako žvejkačka. Nejradši bych ji hned ochutnala. No tak to tě nesmí ani napadnout. No ale obrázek se zákazem ochutnávání tady nikde nevidím. Maru, přemýšlej. Tady píšou. Pročištění, umyvadel, koupelen a podlah. Co pak si umyvadlo? Myslím si, že ne. Správně. Žádné čistící prostředky nikdy neochutnáváme. Třeba i takový šampon nebo pěna do koupele rozhodně nejsou k jídlu. Ale co teď tady s tím nepořádkem? No co by? Tak ho uklidíme, ne? Ale použijeme jenom vodu a mýdlo anebo čistící prostředek, který známe a rodiče nám ho dovolili použít. Tak jdeme na to! A je to úplně čisto. Nádhera. A mamce řeknu, že tohle přede mnou musí uschovat. Výborně, Matesi, výborně. A já udělám varovný obrázek na tuhle neoznačenou lahev. Správně, neoznačené lahvičky se doma vůbec nesmí vyskytovat. Nic takového už se nám nikdy nestane. Mates umí uklízet a já už nemám chuť na ani jeden vonavý saponát. Tak to si hned prověřím. Kliďánko! Otázka první. Doma ve skřínce najdeš spoustu neoznačených čistících prostředků a zrovna potřebuješ umýt podlahu. Co uděláš? Za A. Vyberu si podle barvy a vůně, co voní, nemůže být jedovaté. Za B. Navléknu se do skafandru, protože v něm pak žádné nebezpečí nehrozí. Za C. Na neoznačené láhve vůbec nesahám a upozorním na to rodiče.
Jasný C. Na neoznačený láhve nesahám. Správná odpověď je C. Na neoznačené láhve vůbec nesahám a řeknu o nich rodičům. Otázka druhá. Pokud se doma objeví láhev s obrázkem lebky, křížkem nebo vykřičníkem, znamená to za A, že se jedná o šampon na koupání pirátů, za B, že jde o nebezpečnou látku a vůbec na ní nesahám, za C, že mám láhev vylít někde mimo domov, třeba sousedům na zahradu. Tak na tohle už nás nikdo nenachytá. C to není. Jed může otrávit nejen člověka, ale taky sousedovi řetkvičky. A piráti žádný šampon nepotřebují. Přesně tak. Takže Bčko. Správná odpověď je B. Na takovou láhev nikdy nesaháme a necháme to na dospělých. Otázka třetí. Když už se nám stane, že jsme se potřísnili jedovatou látkou, co uděláme? Za A. Okamžitě začneme postižené místo oplachovat proudem studené vody a voláme rodiče a lékaře. Za B. Nalijeme si na ruku jiný jed a budeme doufat, že ten druhý přemůže ten první. Za C. Neuděláme nic. Prostě počkáme, až nám ruka upadne, to je přeci jasný. To druhý by možná vyšlo, kdyby jsme se v chemikáliích vyznali. Jenže v těch se nevyznáte. Takže Bčko nepřipadá v úvahu. A Cčko taky ne. Vorku bych fakt přijít nechtěl. Takže Ačko. Výborně, vidím, že se už o vás nemusím bát. Správná odpověď je A. Postižené místo oplachujeme proudem studené vody a voláme rodiče a lékaře. Ah, no nic, musím letět. Krásně jste si dneska uklidili. To je dobrý, agente, tady už nenašlapeš. Děkujeme. Teď snad bude všem jasný, že je to jed. Tobě jede neže kolik nebezpečí číhá v kumbále. Tady je aspoň jedno označení jasný. Čokoláda je prostě čokoláda. Ukáž, dej mi to. Jejda.